Čus lidi, já vás vítám u mého dalšího videa. Tohle už točím po třetí. Už dvakrát mi to někdo zkazil. Takže teď to točím znova. Tak mohli bychom jít teda na to. Guys. Dneska moc nebude, nemám v plánu jezdit moc se Super Dieselem. Minulé video bylo jenom na Super Diesel. Hele, my máme 505 dia. Si koupíme tu čestku. Nej. Tak, a jako moc děkuji za Krapatovi. To už říkám po třetí. Takže poprvé to bude na YouTube. Bez Krapata bych teďkom nenatáčel video, což je fakt pravda. Jeho kanál bude v komentářích napsaný, takže se podívejte. Jinak bude video i brachou teda. Nevím kdy, ale ne moc brzo. Až se mi naučí neříkat jménem, jo. Protože on se musí prostě naučit neříkat mým jménem. Vole. To nevyjede. Ono to nevyjede. Já miluju svůj rozežraný hlas. Jo? Zatím to je jenom taková nuda a čekáte, kdo to přijde, no. Ale ty diáčky, já doufám, že budeme mít nějaký tedy dobrý motor. Protože já si ho chci dát na to první auto. Na ten nejlepší, ten by šel. Mám Electric Zap, jo. Dobrý motor, druhý Epic, ale je podle mě stejný jako ten první elektrický Volvo. Jupi, jedem. Super. Já čekám na ten pravý čas, kdy prosit o like, ale řeknu to teď. Like a odběr, já tě hypnotizuji, dej like a odběr. Pokud mě neodebíráš, tak naval ten odběr. Jo. Samozřejmě napište i nějaký dobrý komentář, který by se mi líbil. Nehejtujte mě v komentářích. Za nic. Já jsem nic neudělal, jo. Je to v pohodě. Já jsem nic neudělal. A teď bychom mohli jít třeba do garáže. Nebo počkej, já jsem si chtěl koupit tu čestku. No. Počkej, kontejner. Já cítím, že tam nebude nic dobrého. Teď to ještě nepřišlo. Ten čas, kdy budou dávat Legendary. Big Monster. Ty vole. To mi má jako pomoct v něčem? No a? Hej. Jako... to nechápu. Jedem s nějakým autem z garáže. A jak mi to pomůže? Víš? Já tohle chci. Já chci tohle. Mňuf nějaký motor máme. Hovno. Já jsem své nejlepší auto. Počkejte, já jsem... Měl být do prdele někam. Už šel do prdele, je hodnej. Tak. Já doufám, že mi tady nikdo nebude lézt, protože vybral jsem si nejsoukromnější místo v domě. Poprvé
mi to zkazilo to, že mě zase nešlo slyšet a mi to zkazilo to, že přišli rodiče a že jo, já nechci, abyste slyšeli jejich hlasy v mém videu. Tak jsem moc blbá za to, že mi vlezli do videa. Já si to musel už po třetí teďkom točit. A jako spousta youtuberů se stane, že někdy to musí natočit znova, ale nikdy jsem neviděl u žádného youtubera, že by něco točil po třetí video. On natočí poprvé, nepovede se mu to, nebo se mu podívá natáčení. A pak si prostě v pohodičce zase natočí. Já jsem takovej, že já nemám tady soukromí. Tady jo, ale ne. V baráku normálně v mojím pokoji nemám soukromí. Brácha, rodiče. Bráchu si pozvu někdy jindy, jo. Bude video i s Bulldogem, s Pašíkem 333 a dalšími. Protože jsou super. Všichni jsou super. Teda. Nebudu nic říkat o bráchovi, jo. Neberete si z něho příklad, jak znáte z prvního videa. Video už točíme 6 minut. To natáhneme ještě. Teď jsem měl bůh, jo. No ten dual recorder je hodně buguje natáčení, ale ne, natáčení ne, mobil mi to trošičku buguje, že to nemá takovou kvalitu ty videa. Pokud slyšíte šumění, tak jsem na takové debilní posteli. A snažím se, aby se vám to líbilo. To video, takže se vůbec nehýbu, jo. Se vůbec nehýbu, teďkom ležím u mobilu v pokoji mýho strejdy, který už s náma nebydlí. V mém pokoji je furt nějaký kraval, takže si to nemůžu dovolit natáčet. První video tam bylo o úplně nízká kvalita, tady to bude lepší. Teď to bude 100krát lepší video. A už jsem zjistil, proč mě nešlo tolikrát slyšet. Když já jsem si zakrýval mobil, já jsem si zakrýval to mikrofon rukou. Takže pauzu. Do piče, ten bracha je debil. Takový debil. Tohle video bude úplně nejkrát. Už nemám náladu to točit po čtvrté. A už nemám fakt náladu to točit po čtvrtý. Nevím, jestli to tu vydám. Fakt, nevím, jestli tohle video vůbec vydám. Ale zatím čus.